užívej si. Z rukou pana třídního profesora už máme šerpu. Paní ředitelky už také květinu. A já prozradím Elišku, že má ráda svým způsobem úplně všechno. Co nemá ráda je, když se něco kazí. Oblíbeným jídlem Elišky je guláš s chlebem a cibulí. Životní cíl, dělat lidi alespoň o kapku šťastnější. No a o to, žij tak, jak umíš. Tak Eliško, jdeme na to, jdeme fotku si dát. Eliška Fialová. Dneska to bude dlouhá noc. Další slečna je tady mezi námi, ano. Má krásnou korunku. Přátelé, dámy a pánové, pane profesore, klidně můžeme přichystat další šerpu, protože přichází Pavla Chaloupková. I Pája by tady na sebe něco práskla a má ráda, pánové, poslouchejte, Pavla má ráda totiž muže a rockovou muziku. Co nemá ráda, je týrání zvířat. Oblíbeným jídlem Pavly jsou palačinky, no a Páji životní cíl být šťastná. Její moto, hodné holky se dostanou do nebe, zlobivé tam, kam chtějí. Taková je Pavla Chaloupková. Dneska se píše 11. leden roku 2013 a ve školním výkazu má krásnou a doufám, že šťastnou 13. Monika Kostoltová. Mončo, ahoj! A proč kopekové sebe, kdo se topí, jaký svalto zemí otáčí, jak je to s pravdou. Mončo má ráda rodinu a přátelé, co nejsou mezi jejími oblíbenými věcmi, jsou právě ty lži, ty nemá ráda, také nevěru a falešní lidi. Co má naopak ráda za jídlo, je rajská a kuřecí řízek. Životní cíl, dotáhnout to, co nejdál. No a moto, i v té nejtemnější tmě lze najít světlo, stačí jen hledat. Tak Mončo, ještě fotečku na tento památný den. Monika Kostoltová. Krásný šerty zdoví další maturantku a s motem, co tě nezabije, to tě posílí, přichází Monika Lojdová. Monika napsala pár vět o sobě, má ráda rodinu a přátelé, co nemá ráda jsou lži a nevěra, oblíbené jídlo Čína. Dotáhnout to daleko, životní cíl, no a moto, jak už jsem prozradil samým úvodu, co tě nezabije, to tě posílí. 14. maturantkou třídy 4. A je Monika Lojdová. Dostavu maturantského nyní povýšíme další nádhernou studentku. Přichází budoucí zdravotní sestřička, která má jméno Eliška Mackelová. Přichází Eliška, která na sebe práskla, že kromě rodiny má také ráda přátelé, muže, víno a zpěv. Co nemá ráda, jsou lidi, co nemají rádi mě. Oblíbené jídlo, přátelé, oblíbené jídlo je pivo. Vypadá to, že Eliška
a životním cílem je mít vlastní pivovar. A motto je daleko důležitější dělat správnou věc, než dělat věc správně. Eliška Mackylová! Tak, Hudsonský šíp vystřídá teď další song, který teď bude korespondovat 16. maturantku třídy 4. A přichází Blanka Nechymová. Paní doktorky, už tady přebíráme květinu a také si jdeme pro skleničku šampaňského a fotečku. Já prozradím na Blanku, že má ráda srandu a kamarády, nemá ráda hádky a nudu. Oblíbeným jídlem je svíčková od maminky. Životním cílem je být šťastný a žít také spokojený život. No a motto, narodil jste se jako originál, tak nezemři jako kopie. Taková je Blanka Nechymová. Své oblíbené muziky přichází další studentka třídy 4. střední zdravotnické školy. Dámy a pánové, přivítejme Michálu Němečkovou! Tady na sebe něco prozradila, já se s vámi o to podělím. Michála má ráda upřímnost, adrenalin a temperament. Nemá ráda lži, výmluvy, falešné osobnosti a pavouky. Oblíbeným jídlem je pizza, řízky a také mekáč. Životní cíl je využít každé příležitosti na lepší život a učinit tím správné rozhodnutí. No a motem také Michály je osud píchá karty, hrajeme v šachmy. Michála Němečková! Tak dámy a pánové, v této bouřlivé atmosféře na tomto maturitním plese přivítejme další studentku třídy 4. A. Po červeném koberci přichází Radka Novotná! Svého psa, cvičení s dětmi, inline brusle, hudbu a také filmy. Co nemá ráda je, když musí brzo vstávat a také nemá ráda banány. Co naopak může, tak je to tortilla. Životní cíl, vystudovat vysokou školu, mít šťastnou a zdravou rodinu a jejím motem je nejdůležitější v životě není zvítězit, ale bojovat. Radka Novotná! Tak já vidím na startu červeného koberce další maturantku. Dámy a pánové, přivítejme Moniku Péčovou! Svoje blízké, nemá ráda omáčky, ale co má ráda? Oblíbeným jídlem je kůře s rýží. No a Moča také prozradila svůj životní cíl, to je udělat maturitu a být dál úspěšná ve svém oboru. No a její motto skleróza je nemoc inteligentů, protože blbec si nemá co pamatovat. Tak Mončo, ještě fotečku na tento den, 11. leden 2013 a Monika Péčová!
skleničku se šampaňským si právě teď přijde 20. maturantka Martina Pevková. Už tady dekorujeme Martinu Pevkovou, která teda ve školní výkaze má 20, jinak je to 19. maturantka, protože my stále čekáme na toho druhého pána, ale Martina, co má taky ráda je rodina, přátelé, kamarády, nemá ráda lži, sobeckost a přepářku, životní cíl dostudovat, mít šťastnou a zdravou rodinu a on to také prozradím, život není o tom, kolikrát padneš na hubu, ale o tom, kolikrát se dokážeš zvednout a jít dál. Taková byla charakteristika Martiny Pevkové. Dámy a pánové, ovšem, v tuhle chvíli už máme na červeném koberci připravenou Zuzanu Stejskalovou. A blaha, nemá ráda lidskou hloupost a zlost. Jím oblíbeným jídlem je úplně každé jídlo. Zuzka se toho totiž nebojí. Životním cílem je být spokojená se vším, co udělá. No a motto žij tak, aby si nemusela nic vyčítat. Zuzana Stejskalová! Je to on, dámy a pánové, přivítejme Ondřeje Strnada. On teda má rád spánek, nemá rád, když hodně mluví, hodně je prostě. Oblíbeným jídlem je klobáska na zabíjačce. No a životní cíl být ředitel zeměkoule. Takže u Petra jsme slyšeli viceprezident nebo viceředitel. Tady máme přímo životní cíl. Ondřej chce být přímo ředitelem zeměkoule. A motto, nikdy neříkej, to nejde. Ondřej Strnad. Jedeme dál, protože tady už máme připravenou Karolínu Šteflovou, další nádherné šaty a další ovace pro tuto studentku. Kája má ráda svého přítele, také rodinu a kamarády, nemá ráda lži, pomluvy a přetvářku. Na co ji můžete třeba takhle pozvat se třídou, je určitě smažák s hranolkama. No a životní cíl, být šťastná, mít spokojenou rodinu a práci, co mě bude bavit. Motto, užívej si každý den tak, jako by měl být poslední. Tak Kájo, ještě fotečku na tento den, úsměv. Karolína Šteflová! Připravte ruce, budeme tleskat. Další studence třídy 4. přichází pro svoji širkou květinu a také skleničku. Radka Urbanová! You
litovat toho, co jsem udělala, než toho, co jsem neudělala. No a Radka má ráda přítele, rodinu, přátele, nakupování a také sport. Nemá ráda nic. A oblíbeným jídlem je svíčková s brusinkami, saláty a také těstoviny. Taková je Radka Urbanová. Tak, jsem zvědavý, jaké ovoce předvedete teď, protože přichází další studentka, která má ráda rodinu, kamarády, zvířata, tak jako Soura Houmra a svého přítele Kubu. Přichází Nikola Macková. Nemá ráda lži, faleš a učení, ale za to má ráda oblíbené jídlo, těstoviny v jakékoliv podobě a zeleninové saláty. Životní cíl mít rodinu, dobrou práci a být šťastná. No a její motem užívej života každou volnou chvíli. Nikola Macková. Přátelé, pomalu, ale jistě jedeme tady se šerpováním do samého finále. Jako předposlední přichází Kristýna Vašová. Že má ráda vše, co je zelené, hudbu, zvířata, přírodní témno a kozla 11. Co nemá ráda, jsou zelené pomluvy a také přetvářka. Oblíbeným jídlem je tekutý chléb, jinak jí, co je. Životní cíl je žít život co nejspokojnějším stavu. A také ještě krásný moto, kdo je schopen chápat a pochopit, není schopen nenávidět. Kdo ví, zda je život umíráním a umírání životem. Taková je charakteristika Kristýny Vašové. Tak dámy a pánové, všichni, co jsme dneska tady v KC Jitka, ten tým krásný slečen a také dvou pánů, přijde 4. a uzavírá poslední studentka, poslední budoucí zdravotní sestřička, dneska maturantka, Vendula Zdykincová. Tak největší pár moudrýkrát do života. Já prozradím, že Vendula má ráda létoskou rodinu svého přítele. Co nemá ráda, jsou pavouci. Oblíbeným jídlem je dušná mrkev. Životní cíl, aby se mi splnilo vše, po čem toužím. No a moto, nesní o svém životě, ale žij svůj sen. Taková je Vendula Zdykincová. Všichni, co jste dneska tady, pane profesore, ještě nikam neutíkejte, ještě zůstaňte tady s námi. Ano, paní takhle. Pan profesor je gentleman, jasně, ale bych na to zapomněl, tady jsou ještě pánové po vedle schodiště, ale i tak této vzácné úlohy se musí skopit, ano, pan profesor, pan cítí profesor inženýr Vratislav Daněk. Dámy a pánové, než se dáme ještě do samotného sbírání peněz, tak mi dovolte, aby se těch prvních proslovů za třídu 4. A zhostily dvě krásné studentky, dvě Elišky. Eliška Mackilová a Eliška Fialová. Tak Elišky, pojďte se za námi.
Tak ještě dobrý večer. V pohodě všechno? Jo. Tak, já posloužím jako zároveň. Tak dámy a pánové, ještě chviličku. Tady jsou věcná slova k vám a vlastně k celé dnešní akci Maturitní ples. Ahoj Eliško, já tebe taky, je tady už hodně lidí, viď? To teda. No ale my na ten proslov potřebujeme opravdu veliký ticho. Protože všichni si asi myslí, že máme trému. A my to trému máme. Tak začni. Já to chtěla nechat na tobě. Tak jo. Tak já začnu. Vážená paní ředitelko, vážený učitelský sbore, vážení rodiče, milí hosté a kamarádi. Srdečně vás vítáme a přejeme vám krásný, dobrý večer. Všichni jsme se shodli na tom, že dlouhé proslovy jsou zbytečné, ale také na tom, že poděkování je důležité. Děkujeme vedení školy za příkladné vedení školy, děkujeme uklízečkám a panu školníkovi za čistotu a dobrý stav školy. Děkujeme našim spolužákům, protože bez jejich kritiky, vymlouvání a věčného zpoždění by tento ples ani nebyl. Děkujeme také organizátorům plesu a hlavní dík patří rodičům, protože jelikož vás máme tolik rádi a někdy jsme to nedali najevo, tak vás opravdu milujeme z celého srdce a to velký dík patří vám, proto tady stojíme, aby jsme vám to řekli.